Co všechno můžeš ty, vyjednavač, slíbit? Kde jsou ty hranice toho, co vlastně tomu člověku? Protože když ten člověk bude chtít triskáč plný bankovek, tak a ty mu řekneš, dobře, já to zařídím, tak kde jsou ty hranice? My jsme strašně opatrní ve slibování a slibujeme opravdu pouze jenom to, co můžeme splnit. Například můžeme mu donést nějaké jídlo nebo pití, Můžeme mu dát cigarety, určitě neslivujeme alkohol ani nějaké drogy, taky to po nás chtějí, hmm. a stoprocentně neslivujeme letadlo, vozidlo s penězma a tak dále. No a když ty takhle říkáš, že jsi, že jsi s ním domluvil to, že slíbíš mu, že na něj nenaskáčou ty policajti, tak to máš už s ním nějak předomluvený? A nebo to je tak, že pak jim voláš, a já jsem s ním domluvil tohle, ale nesmíte na ně naskákat, protože ten člověk na té druhé straně může říct, no ale my na ně prostě naskáčeme. Tak ty mu pak budeš volat zpátky, tak se mi to nepovedlo dohodnout? nebo? No, to jak jsem to říkal před chvíli. Já jsem přerušil kvůli tomu hovor hmm. a zavolal jsem našemu operačnímu, aby těm hlídkám, které ho pronásledují, uh, aby je požádali, aby na něj hned naskočili, pokud ti nebudou mít ten důvod. Uh, a oni... A pak, už se už ale počítal s tím, že o s tím budou souhlasit. Doufal, Nemusel, jsem, doufal jsem, že to takhle bude. Pak jsem volal tomu člověku znovu, té osobě, tomu muži, a jemu jsem to teda vysvětlil, že mi to teda bylo přislíbeno a řekl jsem mu ale za jakých podmínek to bude když jsem říká, když vyjdete z auta ven, rozběhnete se proti nim, nebo nebudete chtít vylezt vůbec, jenom zastavíte, tak samozřejmě může dojít k tomu, že policie použije donucovací prostředky. Hmm. Ale pokud zastavíte, vylezete, prokážete se doklady, které máte mít, necháte si udělat všechny ty testy, které jsou potřeba, vysvětlíte policii, proč jste jim ujížděl, proč jste nezastavil, tak se vám nic nestane. Hmm. To je třeba slib jako jednoduše splnitelný. A ten člověk věděl, určitě to ví, možná, jestli mě dneska slyší, tím ho pozdravuji samozřejmě, tak ví, že jsem to splnil, protože jestli tam nějaké donucováky, donucovací prostředky byly použité, tak jenom protože nespojil nesplnil něco z toho, co jsem mu říkal. Hmm. No a tak tomuhle tomu člověku pak teda, pokud se prokáže, že vlastně nic předtím neudělal, jako žádný trestný čin, ani přestupek, tak vlastně mu hrozí jenom asi to, že ujížděl ty policie. To je nějaké asi vlastně jako přečin, který se pak... No to je, pro mě je to teda strašně zajímavé, protože celou dobu ujíždí, jestli to bylo 15 nebo 20 kilometrů, ujíždí vozidlům policie, kteří do něj naráží vozidlama. Uh, pokud vím, tak se potom řešil následně právě v těch středních Čechách, uh, zdali jde o přestupek nebo trestní čin, například mm. výtržnictví. Ale tím, že on opravdu tou jízdou, to jsem tady ještě neřekl, on opravdu celou tu jízdu neohrožoval ty ostatní účastníky v takové mířené, jako ty ostatní, mm. kteří nám většinou ujíždějí, dokonce zpomalil, v křižovatkách zpomaloval, rozhlédl se a pak teprve jel, on v podstatě u vozovkách jenom neposlechl pokynu policie. Já jen doufám, že to nebude návod pro ostatní, aby mm. takhle se chovali. <laughs> Takže nevím opravdu, jak to dopadne, je možné, hmm, že to nakonec bude opravdu jesu. přestupek, nevím.